byla nízká ode mě. Ne, to bylo, ne, byla patečka. Pojďme, jo, pojďme, jít to, standa. Budu teda v toho, budu na bloku tady u toho. No, ještě uvidíme, jo, co to je. Mám, mám! Má to, super příjem. Pojďme, máme tu osmičku, jo?
jedna hrabot. Pojďte, utečeme, oča plenku, pojďme. Thank you.
Prdele.